Wow! Tak, Aha. ahoj, tak co jsi řekl tomu Herobrineovi? Řekl jsem mu, že je Steve mrtvej. Už ti určitě dá pokoj. Jo, ale... A co jsi mi řekl? Řekl jsi mi třeba, že mě někdo zabil, nebo... Jo, něco takového. Jo, jako creepři, zombie a tak. Jo, a co třeba, kdybychom se teďka podělali po této nádherným nedru? Jo, ale... Auhe, sorry. A kudy? Já nevím, kam když tak půjdeme. Já jsem přišel tím portálem, řekl jsem si. Aha. Tak... Co budeme dělat? Co kdybychom se podívali někde? Prostě... Seznámíme se. Zase se seznámíme, protože už jsme se neviděli hodně dlouho. To jo. Tak veme si za ruce? Potřebujeme si? Jo, tak... Čau. Čus. Já se jmenuji Skeleton. Určitě si mě pamatuješ. Jo, pamatuju, ale... Víš, jak to bylo tady těžký zvládnout bez tebe? Jo. Musel jsem spát, ale na zemi. Víš, jak to bolelo? Bál jsem se jít za tebou, že mě najde ten Herobrine. Víš, kdyby si ke mně šla, no tak už by tě určitě našel. Šel. Jo, protože on má takovou jednu věc, on dokáže vidět přes kameny a stromy, přes všechno dokáže vidět. Ale nedokáže vidět na velmi dlouhou dálku. Kdyby ses k němu přiblížila, už by tě normálně nenechal nikdy být. Žít. Nikdy by tě nenechal žít. Prostě by říkal, ach, ten Steve, já ho chytím. Tak, co kdybychom šli do portálu a potom bychom se zase uviděli. Tak jo, jdem. Tak čau. Čau. Uí.